A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd. A můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky. Zdarec lidi, já vás tady vítám dneska u další mise z Mafie. Dneska nás čeká mise takzvaně Dobrou chuť. A my nejdřív jedeme podvíz tady do Nasalieriho, který nám bude nejdřív povídat v autě. Tak já do toho teď moc nebudu zasahovat a užijte si asi to, co říká Dom. Se těším. Pepe je rozený Sicilián a hlavně vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, až ochutnáš ty jeho sýry. Ty jsou prostě vynikající. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Mám takový pocit, že teď už Salieri mluvit nebude. No a dneska, dámy a pánové, jak jinak, než nás může čekat mise, kde se zase bude kropit. Je to jednoduchý, jenom tam dojedem. Počkáme si, nebo počkej, ono, ne, vlastně nemůžeme počkat, my musíme jít s těma zadníma dveřma, nebo jak ono to tam je, no necháme se překvapit, bude to sranda ještě, doufám, že nedostanu vykropeno jako posledně, nebo je, hele, bengáči ne, dáme radši omezovač, to je taková jistotka, že nás nebudou pronásledovat, chápeš, protože jinak by to bylo v prdeli. A musel bych se tady zase s nima nahánět, jako jo, možná v tomhle bych jim ujel, jo, ale víš jak, prostě nechci to pokoušet, takže asi pojedu. No stres. Kde byla ta restaurace, teď si úplně nejsem jistý, jako vím, že v té namodované Mafii, co jsem hrál, tady někde byl ten McDonald's, jo. Ten byl naprosto boží, z toho jsem byl úplně hotovej, jo, to jsem chtěl jít dovnitř a ono to než, jo, tady byl ten Mekáč. Ale tady škoda, že není, tyjo. No i když vlastně ono v té době v Americe možná... Těžko říct, jestli byl McDonald's. Schválně mi napište do komentářů, jestli v tom roce už v Americe byl McDonald's. Hrozně mě to zajímá. Konečně. Mám hlad jako vlk. Je, Don Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done, pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, copak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má k čertu znamenat? Takhle nepřichází to oběd. Morello asi nemá co dělat. Taky mohli počkat, tak ochutnám to víno. Burani. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme.
Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Ano, pane. Tome, vypadá to, že tudy sebe nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. A mi se líbilo, jak v Salieri říkal prý, ani jsem nestihl ochutnat to víno nebo něco takovýho, ty vole, randál. Tak, a teď mi řekni, kudy vyběhnou dřív. Já tady musím vyndat tohodle, teda, jo. Vemu si jeho Thompsona a vím, že 100% půjdou těma dveřma, ale nejsem si jistý kdy a úplně se mi nechce. A už jdou. Už jdou, super. Ten už je mrtvej, tak pojď, potřebuji dalšího. Ne. Umři, ty vole. Do prdele, už se to začíná srát. To není dobrý, je tam ještě jeden, halo, pane, jste tam, ano, halo. Ne, on je až tamhle, úplně, ne, oni jsou tady, jdou z boku, kurňa. Ještě tam je jeden, ne, ty vole, já mám hrozně málo. Umři. Dobrý. Thompson, tady ještě nějaký Thompson, hele Colt, tyjo, ten se nám taky hodí, super. Thompson, super, halo, je tam někdo? Tady nic. Jo, proč jsem zavřel dveře? Otevřít dveře. Já jsem hrozný Lojza. Teď chcípneš, slyšíš mě? Jo, počkej. On je tam nahoře, ale já bych to možná mohl zkusit projít nejdřív jakoby že bokem, chápeš? Asi náhodou tady ještě někde není. Jo, jsou tady, hele. Jsou tady, tak je musím trošku vyklepnout. Hele, už tady nejsou. Pecička, pohodička. Pohodička, klídeček, čídleček. Tak, teď už jenom tady vyklepnout tohodle. Dobrý, pohoda. A dojít pro Salieriho. Díky bohu. Zvládli jsme to. I když mě ještě teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo, můj osobní strážce, ten zatracený skurvisyn, jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl, roztrhnu toho parchanta jako háda. Carlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme. A jedeme odlat Karla, paráda. Tadle mise se mi vždycky líbila. Nebo, jakože ne mise, ale tadle část té mise se mi vždycky líbila, paráda. Super, Salieri už je v autě. Hele, asi bych vypnul omezováč a jedeme zase zpátky do Malé Itálie. Jdeme odělat toho Lojzu v trenkách. Je hele Thompson, to, ten jsem si mohl vzít. No to už asi úplně jedno. Já jsem taky taková jitrnice, já jsem to mohl vzít tam nahoře, tam tudy, no to už je asi úplně jedno. Už jsem tady, tak můžu jet. Stejně tak či tak bych jel tudy má, takže už to je úplně jedno, víc co. Hele, na tu cestu jsem se stejně dostal, takže... A ono tohle auto jede stejně docela rychle, což je paráda. Co mi docela jako líbí, že to auto jede tak rychle, je to fičí. Normálně by nám to auto mohlo zůstat v garáži. Jo, zůstane nám to v garáži nebo ne, protože kdyby jo, tak by to bylo úplně dobrý a určitě bych ho využíval. Taková škoda, že už si nepamatuju úplně přesně, jak ta mafie byla, jo, tudíž teďka nedokážu přesně říct, co nás čeká třeba jako v další misi, nebo o čem bude další mise, ale jakoby když už do té mise jako prostě, když už ji začnu hrát, tak pak už přesně vím, co, kde, kudy a jak, no, ale teďka nejsem schopný říct, co bude jako další mise, víc, co třeba vůbec, jo. Ale věřím tomu, že až ji pak zapnu, řeknu je, tak tohle přesně vím.
přesně vím, kudy a kam, a vsadím se, že vy to máte taky tak, dám do pánové. Kdo jste to hráli? Hele, my už jsme tady. Paráda. Takže jdeme dovnitř. Doufám, že teďka se nepřijedou bengáči. Ne? Jaký to bylo patro? Druhý, třetí, třetí, no, nebo tohle, jo, tohle až. Si to pletu s mafí dvojkou. Ty parchante, jdeme si pro tebe. Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, vlítneme tam a toho parchanta voděláme. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho! Ne, já ho netrefil, já měl jiný plán, jakože ho trefím, ale nechtěl jsem do toho teďka mluvit, když mluvil jakože Salieri, chápeš? Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Tak, ale já vím, že on tady... Někde vyběhnul někdo... S baseballkou nebo tak, ne? Sakra! Nešetři ho! Oddělej toho parchanta! Jo, tady ty dva. Tak, ty už jsou dole, paráda. A teď už teda jenom trefit nějak šikovně tamhle z toho. Paráda, super. A dole. To šlo docela jednoduše, asi se mě dvakrát trefil, ale jiná je docela dobrý. Copak ses u nás neměl dobře? Udělal jsem snad někdy něco, za co ses mi chtěl pomstit? No počkej, tady ještě někdo šutí. Jo, tamhle je, aha. Vystřel mu ten jeho podrazácký. A to by měl být poslední. Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárech. To nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvý. Co víš, stávku ani není žádná legvace. Ale koho pak to tady má? Zdravím tě, bratříčku, co pak to zas provádíš za neplechu? Ale tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde! Chlapi vám ukážou! Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině! Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co tě k nám přivádí, bratře? Salieri je naživu. Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prdele! Takhle se s panem Morarem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Ale sám tam asi nebyl. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře. No a my se uvidíme u dalšího dílu, dámy a pánové, takže zatím zdarec.